Państwem trener Śląska Wrocław, Pan Stanisław Lewy. Panie trenerze, bardzo proszę kilka słów w tym komentarzu. Tak, jak všichni viděli, my jsme brutálně žile vešli do toho meče. Ještě před červenou kartkou měl přečetní 2 situace, kdy mohl střelit branku. Neudalo se mu, 12 to bylo šťastie. Ale nebylo to dla nás žádné poučení, že tak nemůžeme hrát takové harakiri vzadu. Červená kartka, která měla samozřejmě očiviště duží vplyv na ten meč, ale v první polovině ještě jsme si vytvořili 3-4 100% brankové situace, jak bychom jich vykoristali, možno by ten meč vyglądal jinak. Do druhé poloviny jsme šli s tím, že musíme hrát dalej s dužou disciplínou. Hned na počátku ztratíme takovou bránku, což očiviště bylo, že to Krakowiu optimálne, mohla se cofnout do tylu, čekat na ty kontraataky. V koncovce potom jsme chtěli jít do maximálného rizika. Robili jsme jednu změnu, tam ještě Tadek Socha, který mojím zdaním přišel, odehrál bardzo dobrý meč. Ale chtěli jsme nechat Tomka Holotu na stále fragmenty, chtěli jsme dát ofenzivního Srbska Patejuka, ale nerozumím závodníkovi, který přijde na ostatních pár minut a tak se prezentuje. Tomu nerozumím. A ten vynik je poprostu potom krutý a teď ještě máme další trudný meč proti Legii, potom doma derby s Lubinem. A zobačíme, co bude možno zrobiť potom v tej ďalšej przerwie reprezentacji. Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie Państwo jakieś pytania? Michał Bus, przegląd sportowy. Czemu tak późno w ogóle zmiana Sylwka? Znaczy on nie dał dobrej zmiany, ale czy to nie jest tak, że jak zespół gra w 10, to nie jest lepiej wpuścić kogoś ze świeżym zapasem, czy na przykład Krzyśka Ostrowskiego do drugiej linii, żeby było jakieś skrzydło, czy kogoś, kto po prostu wprowadzi świeże siły? Tak vy ste to sám povedali, že nedal dobrou změnu. Pro mě nehrá roli, jestli někdo hrá 15, 20 minut, 5 minut, já očekávám oheň, jak vejde závodník na boisko a to je pro mě zklamení. Teď můžeme po meču samozřejmě, jak přihráte 3-0, můžeme o tom diskutovat, jestli šipše i do většího rizika. Z druhé strany i kontry Krakowie byli bardzo groźne. No ale pan nie wiedział, jak on zagra. Nie można go było wpuścić w 60 minucie. Ko? Mówię o Sylwku. No ja Pan jeszcze wtedy nie wiedział. Pan jeszcze nie wiedział, jak on zagra. Tak, OK, ale já nechci teďko, aby to vyglądalo tak, že nám Patek přehrál meč, tak to nebylo, ale bylo 1-0 a já jsem věřil nějakému stálemu fragmentu, nějakému došrotkovaniu, za toho jsem tam nechávali ty závodníky, kteří jsou silní při stálých fragmentech. Za toho jsem nerobil wcześniej změn. Panie trenerze, a to nie jest taki czas, żeby troszeczkę poszukać też na przykład Krzyśka Ostrowskiego, żeby on więcej grał w drugiej linii, bo tych skrzydeł mimo wszystko Tomek się rozkręca Hołota, ale bardzo brakuje tej szerokości często w rozegraniu. Tak pravda je taká, že my musíme před těmi 2 meči pomyšlet, jaké varianty, jaké rozviazanie, co by dla nás bylo optimálne. Já jsem říkal, Tomek Holota. Není to poprostu typický skřídlový hráč, ale ještě znovu tam měl situace, měl tam došatkovanie a je to závodník, který v té situaci válčí poprostu a my nejsme teď v takej formě, že bychom v Pilkasku byli v stane někoho přihrát a my musíme poprostu válčit a za toho hrá i tomu.